ceas. Radim Tomáše, kde zde máme televizi na trati? Ty stánky tam už teďka budou žít. Pojď, pas! Tak co radíme našu bariéru? Je to! Yeah. Radím to naše! Super! Pojď! Dvě minuty. Radim je de facto na úrovni svého nejlepšího výkonu tady na této trati, takže to je vynikající výkon. A je to 3.06.54 na to, že ještě před třeba dnema